Trošku se nám rozpršelo, nevadí, oblečení máme. Promoknout nepromokneme a nějaká aktivita ryb se ukazuje. Tak uvidíme. 9 hodin začínáme. Jeckowi i łowisku Moszczanica, który, no, który nas przyjął z otwartymi rękoma, co jest no, wspaniałe. Bo PZW nie zawsze tego. Brawo Jędrzej! Brawo daje. Máme za sebou dopoledne, 6 kol po půl hodině, 2 ryby, jedna spadla a jedna mi to nesežrala, protože ten blbeček trefil splávek těsně vedle. 2 ryby, nejvíc tady má asi 5, mám pocit. Nic moc to nejde, ale snažíme se, nebo snažím se bojovat, jak to jde. Tak snad to bude odpoledne lepší po obědě, tak uvidíme. Jinak za sebe můžu říct, že závod pěkně zorganizovaný, jezero Moštěnice, krásné zázemí, je nás tady asi 50 nebo 40, no ale ty ryby fakt nejdou.
Tak, máme to za náma, byl to dneska očistec, dvě ryby, odpoledne jsem nepřidal žádnou, netočil jsem se v rybách, jeden záběr jsem měl a to bylo všechno a mohl jsem zkoušet cokoliv, potápivou šňůru, bobíky, mušku z plávek, lury, rychlé íčko, pomalé íčko, plovku, dokonce jsem zkoušel i pakomary, bylo mi to úplně jedno, ty ryby tam prostě nebyly, ale to se někdy stává, tak to prostě někdy je. Bavil jsem se s majitelem, prý údajně je ještě strašně moc teplá voda a ryby jsou málo aktivní a je to všechno celé na prd, takže musíme počkat prostě až se ochladí, no. Co se dá dělat. Tak se mějte, užívejte, pevné nítě a hať berou, ahoj. Także Trapper, jesteście wielcy, serdecznie dziękuję, firma Trapper, to tak nie postawiło, że to wszystko od Trappera. Oczywiście dziękujemy również firmie Cadiz, która ufundowała dla nas, a właściwie dla was, bony towarowe o wartości 700 zł. Oraz firmie Salar, która stosowała bony za 600 zł, i my to podzielili między nagrody. Flyer Fishing się dorzucił, dorzucił się również Szymon Flyer, to na pewno kojarzycie. A nawet Marcin? Maciek. Maciek przywiózł jeszcze swoje trunki, którymi będzie... Maciej Terkowski, miejsce drugie, brawo! To jest Szyta Kłodzka, brawo! No i pierwsze miejsce, Staszek Pokusa, no po co zrobił Staszek? Ale byś staruchą pokazał, to jest niesamowite, pierwsze miejsce! Alkohol oddaj! Alkohol oddaj!